světě motorů testujeme různá auta. A onehdy se mi stalo, že jsem jel někam na služební cestu a kluci mi půjčili Toyota GR86. Ano, to je auto, v kterém sedíme teď. A já musím říct, že sice nejsem žádným příznivcem sportovních aut a vůbec se na ně ve svých recenzích nespecializuju, ale mě to auto nadchlo. A nadchlo mě i věcma, které se sportovní jízdou vůbec nijak nesouvisí. Třeba tím, že je to sakra jediné auto na celém široširém světě, kde já prostě nemusím hledat vypínání vedení v jízdních pruzích. To je takový naprosto protivný asistent, který třeba když jedu tady po té cestě a takhle bych si trošičku narovnal tu zatáčku, tak už mě začne takhle někam odstrkovat a do toho pípat a prostě tak ano, pouštím si ho třeba na dlouhých cestách po dálnici, ale nesnáším tu novou homologační povinnost, že musí být implicitně zapnutý po každém startu. A tady téhle Toyotě se ještě podařilo téhle homologační povinnosti uniknout, takže je to normálně auto, kde svoji jízdu nezačínám tím, že hledám, kde se ta zpropadená věc vypíná. Je to taky auto, v kterém, když prostě takhle zastavím, tak nemusím teď, kde najdu ten stop start. Nemusím. Ono to žádný stop start nemá. Jo, z toho je taková ta úplně panická hrůza, že teď zastavujete a víte, sakra, já ho musím najít, přeci mi to nechcípne, když jsem technik a vím, že když jsem se teď rozjel, tak je blbost ten motor jenom na chviličku vypínat. Jo? Takže tohle auto normálně nemá stop start. Vůbec už jenom ten výhled přes to čelní sklo, kde tady není jakási obrovská kaplička plná kamer a asistenčních systémů. Nebo třeba to, že moderní vozy všechny mají nějaké jízdní režimy. To znamená, vy si dokonce můžete nakonfigurovat ten svůj a ono vás to i docela baví. Proč by si člověk nenastavil třeba nějakou i trochu zvláštní kombinaci? Já třeba mívám řízení sportovní a podvozek komfortní. No jo, ale od roku 2018 je povinnost, aby to znovu padalo do toho režimu implicitního. Takže každou jízdu třeba se Škodovkou začínám tím, že přepínám ten jízdní režim a teď hledám, kde se vypínají ty asistenty a takhle. Tady je to úplně postaru. Já se posadím a jedu. Jo, no a co je úžasný, je ta práce s tou převodovkou. Prosím vás, tady je prostě motor podélně, já mám tu páku přímo na převodovce a když si chci takhle podřadit, tak šup. Já nádherně cítím, že jsem ten meziplyn šlápnul úplně přesně, že to tam vlítlo bez odporu. Jo, a slyšíte tady, co ta převodovka dělá, kdo je takovej ten, že takhle trochu rozjedu čtyřku a dá tam prostě takhle trojku bez meziplynu, tak úplně slyším, že zakvílela ta synchronizace, když to teď tady takhle budu odbočovat. Dám tam dokonce dvojku, šup a úplně páka bez odporu, jako sama, jako by tam sama chtěla. To prostě takhle krásně cítit není v žádném autě a on, kdo prostě nejezdil opravdu starým nákladňákem bez synchronizace, což nebyla třeba Tatra 148, ta už synchronizaci měla, to jste museli zažít nějakou 111, která vám prostě urazila ruku, když jste to tam nešlápli přesně. Tak se to dneska teda velmi těžko naučí, řadit se správným meziplynem. Přitom je to zcela klíčová dovednost, protože vy, když letíte do zatáčky, tak si potřebujete podřadit zcela přesně a to proto, abyste si nepodkopli zadní kola. No a to je další věc. Tady, když jedete zatáčkou a ono vám to jako nezatočí, tak vy přidáte, ono to zatočí víc. To zní velice banálně, jo? Ale normálně logika jízdy v předokolce zatáčkou je, že nějak to namířím do zatáčky a to jemné ladění dělám teda plynem. A dělám to tak, že když přidám, tak jde auto ze zatáčky, když uberu, tak jde dovnitř. Tady to tak funguje v nízké rychlosti, ale když se dostanu do skutečné situace, že mi to nechce zatočit, a to je to, co mě teda začalo bavit strašně, tak prostě přidám trochu víc. A já nemluvím o smyku, já prostě těm zadním kolům seberu trochu vodicí síly a to auto se stáčí do zatáčky. A tohle, jakože to dotočíte tím plynem, to tady teda funguje neuvěřitelně. A funguje to tady v podstatě jako takřka, když jedu na nákup. Jo? Zase další zatáčka, trochu to nechce zatačit, tak trochu přidám. Šup, ježiš, to je nádhera. Prostě tohle je fakt nádhera. Tohle je něco, to vám řeknu. No a chtěl jsem mluvit o tom, že prostě si to koupilo 520 lidí a že to, že si to koupili, to nejsou drifteři, to jsou lidi, kteří chtějí staré, dobré auto. Auto, které řídíte vy, ne které řídí vás. Takže zkrátka to,
že letos se na českém trhu prodalo dohromady 520 těchhletěch Toyota GR86 a sesterských Subaru BRZ, tak pro mě je to jedna z největších událostí za mojí kariéru motoristického novináře. Je to taky jakási ukázka vzdoru lidí proti tomu, kam se ten automobilový segment ubírá. Já si totiž fakt nemyslím, že těch 520 lidí, kteří si to koupili, jsou všichni ti, kdo chtějí driftovat. Víte, o tom driftování se u tohohle auta mluví nejvíc. To je nádhera. Teď mi přesně ten zadek to udělal, že mi to trošku je chtělo zatačit, tak já jsem přidal. Ono se to s tímhle autem naučíte. A na tomhle tom konkrétním kuse je fakt zajímavé, že taky najel mezi novináři strašně moc kilometrů a že mi umožní říkat něco i o dolnosti a opotřebení. Proto my teď míříme na letiště v Panenském Týnci, kde jsme to auto jako svět motorů testovali, když bylo zcela nové. Podívejte se, kolik má na je to teď. No a myslím, že vás ještě čeká něco zajímavého. Pojďme na to. Tak tady začal příběh tohoto konkrétního vozu. Kolega František Pisarovič pro náš technický speciál ho tady testoval počátkem roku. Ano, je to tenhle exemplář. Tehdy měl najeto 2200 km. Dneska má to auto o 30 000 km více. Kolega tehdy udělal celou řadu měření, tak jako to my vždycky děláme. Například pružnost, která mimochodem dopadla naprosto excelentně na to, že je to motor bez turbodmychadla s vysokým specifickým výkonem. O tom ještě bude řeč, to je až skoro technická záhada. Jo, z 60 na 100 na 5 za 6,8, na 6 za 7 a z 80 na 120 na 6 za 9,9. To jsou hodnoty odpovídající spíš nějakému dieselovému superbu. Zajel taky na válcovou zkušebnu, kde teda ty auta bez toho turbodmychadla opravdu ty udávané výkony dělají jen tak tak. A představte si, že výrobce udává 172 kW a 250 Nm. A těch 250 Nm to je na atmosférický motor fakt strašně moc. Je to 2.4 a vždycky se říkalo, že tak 100 Nm z litru je ta hranice, nad kterou už by to bylo vykoupeno strašně tvrdou charakteristikou, obtížně použitelnou pro silniční provoz. No a tehdy jsme naměřili 251 Nm a dokonce 181 kW. A já jsem tohle auto teď vzal a teď s těma 32 000 km, 32 500 je tam už teď, tak jsem zajel na válcovou zkušebnu a naměřil jsem točivý moment o nepodstatný 1 Nm menší, to z toho se nedá dělat závěr, a výkon o kilowattu vyšší. Takže technicky vzato naměřil jsem to samé. A vy si tady možná říkáte 32 000, to je toho. Jenže tohle auto absolvovalo těch 32 000 v rukou novinářů. Každý týden jedna zápůjčka. Každý jeden z toho musí dostat maximum a otestovat to, protože na jeho názor přeci svět čeká. Takže 32 000 km v novinářském provozu, klidně násobte 10. Já tady ale nejsem jenom proto, abych vám ukázal to, co asi víte, že Toyota a Subaru dohromady umí vyrobit i sportovní auto tak, aby bylo odolné a spolehlivé. Já jsem tady i proto, že chci ukázat, že to auto je naprosto fajn na každodenní používání. To mě na něm dostalo. Taková známá věc, co já hodně hodnotím a často o ní mluvím. Litr a půl flaška v žádném sportovním autě není kam dát. Když před lety přišla Škoda Octavia druhá generace, která jako první měla tu velkou kapsu ve dveřích. Teď jsem trochu ukřidil Francouzů, měl to taky nějaký Citroen AX, ale ten skoro nikdo nezná. Tak jsme ji prostě ve světě motorů začali oslavovat, protože to je skvělý nápad, že si v autě tu flašku máte kam dát. A podívejte se, tady sporták a má to místo tam. Nebo další věc, hele, tady vedle těch sedaček.
To je takové naprosto blbé místo, kde se vždycky drží vlasy, chlupy, lupy, drobky, papírky, všechno možné. A kam se nevejde ten štěrbinovač od vysavače. Ano, teď začne naskakovat, ale vejde, prodávají se takové malinké, takové, no ale ty zase prd sajou, jo? Těma zase ty sople nevysajete. Takže je naprosto úžasné, že Subaru tady má normálně takovéhle místo. Pardon, já furt říkám Subaru, ono to vyrábí Subaru v závodě Gunma, se to jmenuje, ale je to spolupráce Toyoty a Subaru, jo? Tak je úžasné, že tady mají takovýhle prostor, kde krásně to projedu vysavačem a je tady furt čisto. Pojďme do kufru. Když se podíváte na ten vstupní otvor do toho zavazadlového prostoru, tak si řeknete, no to teda bude průšvih, tam se nic nedá. Ale to nejpodstatnější, a to je normálně basa piva, tak to tam dáte úplně v pohodě. Takhle trochu nakloníte. A dokonce, prosím vás, světe div se, dají se tam dát tři. První takhle, druhá takhle a třetí sem. Doma vyzkoušeno. Tady si vyndám i tuhle, protože vám přeci taky musím trochu předvést, jak to auto jezdí. Tak já sice teda jako vůbec nedriftuju, jo, to fakt fuj, ale dobře, když jsem tady na letišti s tím autem, tak si to zkusím, takže jak se to má dělat? Hele, asi vypnout stabilizaci dlouhým stiskem, ano, hele, a teď podle mě jako zrychlovat, a když už to bude na hranici, tak ještě přidat. Tyjo, tohle je jako, ten volant se mi ztrácí v rukou, protože to neumím, samozřejmě. Hele, ty jo, tak, no to není nic pro mě, pojďme na něco, co mi jde líp. A ten zvuk toho motoru protivnej z repráků, ten teda zruším hned. No, tak prosím vás. Takže, nejde mi to. A to jsem ještě mezi českými motoristickými novináři jeden z těch nejlepších. Takže to, že se mi to takhle přetáčelo, samozřejmě vůbec není chyba moje, ale rozhodně toho auta, prosím vás, to auto má malý rejd, jo, rozhodně by to tam chtělo dát nějaká ramena pro zvětšení rejdu. No a taky mě strašně teda rušil ten zvuk z těch repráků. Já to nechápu, proč musí být každé sportovní auto jako hlučné. To je takové hloupé pozérství, že jo, sportovní auto je o té funkci, kdo k tomu potřebuje i hluk. Já určitě ne, mě z toho akorát bolí hlava. Naštěstí jsem samozřejmě jeden z nejzkušenějších novinářů, takže vám ukážu, jak se ten hluk dá odstranit. To tady vytrhnete, takhle ten boční panel, jo, hele, to už trhalo víc lidí. A tady uvidíte takový konektor a ten takhle prstem a je to, vypojíte, jo. Ono teda jako, že se k tomu lidi chovali všelijak, je vidět velice, když se podíváme znovu na druhou stranu, jo, pojďte. Takže evidentně nejsem první motoristický novinář, který jim boural palubku, ale podle mě jsem fakt úplně první, kdo normálně a ohleduplně nasedá do auta, protože se podívejte, jak je tady zlikvidovaná ta sedačka po 32 tisících. A fakt to není tím, že by ty sedačky nebyly kvalitní. Jo. Je to nasedáním, kdy se prostě o to lidi šoupou. Já nevím, co je za problém, udělat prostě takhle, udržet se na svých svalech, nesvalit se do toho, sednout si až tam, kde sedím, tohle úplně minu a pak se teda otočit. No a samozřejmě další věc, zvedání nohou, jo. Viděli jste, že zvedám nohu. A bohužel plasty japonských aut jsou takové, že pokud lidi, asi invalidi, asi je máme i mezi kolegy, potom ty nohy šoupou, tak tady tyhle smykové stopy už prostě nikdy nikdo neodstraní. To není špína, to je v textuře toho materiálu a podívejte se, je to dokonce i tady. To znamená, máme zřejmě i lidi, co jako nějak jako úplně nemají nervosvalovou koordinaci. Jakože takhle tam nějak lezou asi, nevím, no. Tak jo. Pojďme si ukázat, jak jim maká ten motor. Jo,
jednou z položek palubního menu tady máme graf charakteristiky motoru. A to je hrozně pěkná věc. Velkou nevýhodou té předchozí dvoulitrové generace totiž byl točivý moment až někde úplně nahoře, až někde v 6000. A tady podívejte se, dejme tomu, udělám situaci, že na čtyřku jedu normálně 50 a sešlápnu plyn. Vidíte, jakou to auto má bez podřazení nádhernou reakci? Toho jsme se všichni strašně báli, že ten motor bude pro vlastně praktickou jízdu velmi nepoužitelný. No a nahoře tam to samozřejmě běsní, tam to samozřejmě žije. To je nádhera, co? A předvedeme si ještě situaci jakoby dálnice, jo? To je taky prostě věc, co mě na té předchozí generaci, která se jmenovala GT86, velice mrzela. Že prostě jedete po dálnici 130, teď ze zádu přiletí dieselový načipovaný Superb, nejstrašnější predátor českých cest, kterému když okamžitě neuhnete nebo okamžitě neodjedete, tak je schopný vás z toho na příští benzínce vytáhnout a takhle. Prostě v tom Superbech a Bovorácích opravdu jezdí lidi, kteří se s ničím nepářou. U té předchozí generace jste si v těch 130 prostě museli nějak podřadit a stejně jste mu mizeli velmi špatně. Podívejte se tady, jo. Já si takhle naberu 130, dám tam normálně tu šestku, budu točit 3500 otáček a teď sledujte reakci. Šup, jenom se šlápnu plyn, jo. Jenom se šlápnu plyn a to auto nádherně zrychluje úplně bez podřazení. Žádný Superb mě určitě na dálnici šikanovat nebude. Takže to je jeden z důvodů, proč bych tímhle autem chtěl jezdit, přestože osobně fakt sportovní auta úplně tak moc nevyznávám. No a víte co, teď se přeci jen vás asi fakt nejvíc zajímá, jak to auto obstálo v tom šíleném novinářském provozu, protože jste dobře viděli, co se s tím autem dělá a co na tom autě už se všechno muselo měnit. Takže teď jedeme na školicí středisko Toyota, kde si to i zvedneme a kde si to řekneme. Pojďme na to. Toyota Česká republika na tomhle voze musela dvakrát vyměnit spojku. To je v podstatě to hlavní, co chci říct o tom, jak to auto obstálo v novinářském týrání. Poprvé jí měnili v 7000 kilometrech. A to kvůli tomu, že jí opravdu někdo spálil. To znamená, že někdo neuměl řídit. Nechal jí příliš dlouho klouzat. Po druhé, to bylo ve 22 tisících proto, že novináři rádi mluví o věcech, kterým vůbec nerozumí. Takže to auto měl půjčený nějaký vaculík a ten jim řekl, podívejte se, když ta spojka nevystavuje. Já když takhle stojím na neutrál, teď se šlápnu spojku a zařadím jedničku, tak to auto sebou škubne dopředu. A to přeci znamená, že ta spojka nevystavuje. Jenže já jsem se mýlil, pojďme se na to podívat. Tady máme na stole spojku z druhé generace Toyota GR86. Proti předchozímu modelu, který byl jenom dvoulitrový a měl tudíž podstatně menší točivý moment, tak je ta spojka zásadně zesílená. A my si řekneme, jak funguje. Tady máme setrvačník, tady máme víko spojky neboli takzvaný přítlačák, a tady máme lamelu. Lamela takhle v podstatě setrvačník se nám točí s motorem. Stejně tak se nám ale s motorem naprosto pro mnohé překvapivě logicky točí i to víko spojky. To víko spojky je totiž našroubované samozřejmě na setrvačník. Lamela tady do téhleté díry, do tohletoho drážkovaného spoje, nám vede vstupní hřídel převodovky. Ve chvíli, kdy já stojím se zařazeným neutrálem, tak spojka je vystavená a točí se právě i ta lamela. To znamená, točí se i vstupní hřídel převodovky. Když já pak sešlápnu spojku, tak ano, zmizí mi přitlačení lamely k setrvačníku, jenže když je ta převodovka naprosto skvělá japonská se zcela minimálními odpory, tak ta se zůstane točit ještě půl hodiny. A já, když pak dám jedničku, tak v tu chvíli
to musím zbrzdit tím synchronem té jedničky a co to udělá? Škubne mi to s tím autem dopředu. Mě to opravdu nachytalo, přestože je to úplně základní fyzika, mechanika není o čem. Prostě to takhle být musí. Protože dnešní auta už jsou tak těžká, tu převodovku mají někde tak daleko ode mě, že to prostě člověk vůbec necítí. To je na tomhle autě tak úžasné. V něm prostě cítíte, jak věci pracují. Tak. Proti všemu, co zkoumám obvykle, je tady prostě zajímavé už to, jak je ten motor velice nízko. Takže tady máme tradiční čtyřválcový boxer Subaru. Výhoda těch boxerů je jejich velmi klidný chod i ve vysokých otáčkách, protože ty písty nám tam chodí takhle, to znamená, že vždycky ta protilehlá dvojice má ty síly proti sobě. Ano, oni ty chodí jako spíš takhle, že jsou trochu vůči sobě přesazené, takže je tam jako malinká klopná síla. Ale celkově u boxeru platí, že s vytáčením jen velmi málo roste jeho hlučnost. Taky má ovšem nějakou nevýhodu. Tou nevýhodou je relativně dlouhé sací potrubí. Tady máme škrticí klapku a takhle nám vede sací potrubí k jednotlivým válcům. Mezi tou škrticí klapkou a tím sacím potrubím je totiž určitá pružnost vzduchu, která nám prostě zpomaluje reakci na právě pohyby plynového pedálu. Proto kdybych směl radit konstruktérům, a to já radím rád a všichni se tomu samozřejmě smějí, tak by se mi moc líbilo, kdyby třeba udělali systém zdvojící klapek, které by byly hned tady, neboť dneska v době, kdy jsou klapky ovládány elektronicky, to už zdaleka není takový problém, jaký to býval u třeba M-kových bavoráků nebo starých závodních Porsche. Tam musely být velmi složité převodní mechanismy, které musely mít velmi jemný chod, aby ten plyn se samozřejmě dal ovládat snadno a rychle. Jo? Ale dneska by to podle mě problém nebyl. Škoda. Ale jinak je ten motor opravdu nádherné technologické dílo. To zvětšení toho vrtání opravdu z 86 na 94 mm byla klíčová věc, která tomu přinesla strašně moc. Ale tady vidíme další věci, že jsou udělané jinak proti minulé generaci. Třeba ta chladičová stěna je takhle sklopená, jo? Aby hezky nám to nabíralo ten vzduch tam, tak odkud on teče a byl v podstatě co nejkolmější pozice té teplosměnné plochy vůči tomu proudícímu vzduchu. Tradičně se mi u Subaru líbí jejich řešení olejového filtru, když ho jako automechanik nebo majitel, co si měním vozidlo, sám vyndám, tak nepocintám motor. Ten olej steče tady do té vaničky, která je kolem něj a pak také pokračuje dále do motoru. Naprosto klíčová věc teď, ale naprosto klíčová a fatálně důležitá, jsou ty vstřikovače. Ono to má dvojité vstřikování. Jedny vstřikovače, ty nepřímé, jsou tady pod tímhletím deklem. Já jsem ho doma sundal, ono to není tak jednoduchý, takže já vám teď dám fotku, jak to vypadá, jo, šup, máte ji tam, výborně. Tak, to jsou stříkovače nepřímé, které to auto používá spíše pro nižší režimy. Oni si s těma přímýma jako ty role různě předávají, ale spíš pro ty nižší režimy to používá ten nepřímý střik. A pro provozovatele toho auta, kterému by ani tak třeba nešlo o ty parametry, to má jednu fatální výhodu. A to, že nepřímý střik mi stále benzínem omývá ventily. Takže tenhle motor, na rozdíl od motorů s čistě přímým střikem, pak netrpí na zanášení ventilů a sacích kanálů a na snižování výkonu. Právě to, že u těch moderních aut to sání zarůstá karbonem, bývá daleko častější příčina sníženého výkonu, než třeba nějaké opotřebení válců a snížení komprese. No a tady z druhé strany, tady pod tímhletím jako pěnovým tlumicím materiálem, protože oni jsou poměrně hlučné, jsou střikovače na ten přímý střik. Výhoda přímého střiku všichni víme, je to, že odpařující se benzín nechladí jenom ten nasávaný vzduch, ale to teplo pro změnu skupenství odebere přímo ve spalovacích prostorech a zvýší nám antidetonační rezervu. Takže ten motor nemá sklony ke klepání a může mít tu velmi vysokou kompresi 12,5 k 1.
Teď mě samozřejmě někdo chytne za slovo a řekne, nemá sklony ke klepání. No tak samozřejmě, že má, že se to musí jako řídit, že je to celé tak na hraně, že ten motor má správně jezdit na 98 oktanový benzín, že je na to poměrně citlivý, že se mu nemá nakládat od spoda. Ale prostě s kompresí 12,5:1 to vyladili tak, že jim to velmi hezky funguje. V mnoha předchozích videích jsem také říkal, že dobré auto poznáte vždycky tak, že má motor podélně. Tak to tady samozřejmě jednoznačně je a k tomu je ten motor hezky nízko. Také jsem ale říkal, že dobré auto poznáte tak, že tyhle ty hrnce tlumičů, tyhle ty kotevní body u tuhého sportovního auta opravdu velice namáhané, nejsou plechové, ale jsou z tenkostěných hliníkových odlitků. Tak to tady sice nevidíme, ale za to tady vidíme věc, která to naprosto kompenzuje, a to jsou tyhle ty vzpěry. To je opravdu strašně důležitá věc, spojení toho hrnce tlumiče s příčkou motorového prostoru, které tomu dává takovou tuhost, že je pak tolerovatelné, že celé to auto je prostě vyrobené jako vlastně levný vůz. Jo? Je to levné malé kupé, i když poté, co to dojede lodí do Evropy a tady na tom ještě někdo musí mít nějakou marži, tak to už tak vlastně nevypadá. Tak, a pak je tady jedna taková kontroverze. Toyota předepisuje olej 0W20, jejich speciální olej pro modely řady GR. A teď všichni nadšenci řeknou, ježiš, to je vodička, to ten motor přeci nebude dobře chránit. Tak za prvé, my jsme dělali opravdu ve světě motorů mnoho testů olejů. A třeba když jsme testovali protioděrové vlastnosti, tak tyhle ty takzvané vodičky je měly vždycky lepší než ty vaše oblíbené, husté, racingové, blablabla, oleje. No, a tady tohleto konkrétní auto má nyní na jednom oleji najeto skoro 10 000 km. A to je 10 000 km toho naprosto extrémního provozu. Já jsem si udělal kapkovou zkoušku, že si to takhle kápnu na papírek a do druhého dne sleduju, co se stane. A když vidím takovýhle výsledek, tak všichni, co jste to už viděli, někdy. Tak víte, že to je naprosto excelentní. Že tam rozhodně nejsou žádné tvrdé kaly. Žádný karbon, který by se už obtížně rozpouštěl. Protože taky, že je tam velmi málo karbonu. To je díky tomu, že ten motor má to dvojité vstřikování, takže celkově ta kapka je světlá. A hlavně má naprosto rozptýlené okraje. Není kolem ní žádná takzvaná pila. Takže ten olej není naředěný ani kondenzační vodou, ani palivem. Čili ten olej, tento konkrétní pro ten motor rozhodně plně vyhovuje a není vůbec žádný důvod ho něčím nahrazovat. Tak tady je dobře vidět, jak je v tom ten motor nízko. Opravdu motor typu boxer, který nám snižuje těžiště, je klíčem k dobrým jízdním vlastnostem toho auta. Ze spoda vidíme výfukové svody a nad nima takhle olejovou vanu. S tou je určitá, řekněme, kontroverze, co jsem studoval ohlasy lidí, majitelů těchto vozidel, že se jim často nelíbí, jakým způsobem je jako ta vana přilepená, že kritizují, kolik toho tmelu je takhle vyteklého a že dokonce sem tam občas někdo našel malý otřep toho tmelu někde v tom oleji. Já k tomu chci říct to, že Subaru právě vyniká technologií slepení těch motorů. Jejich motory jsou lepené vlastně bez jediného skutečného těsnění už někdy od 70. let. A přesto jsou to historicky vždycky jedny z nejspolehlivějších motorů. Takže já bych si tady počínal tak, totiž ono, když tu vanu odlepíte, tak to není nic snadného jí znovu správně přilepit. To musíte předtím naprosto dokonale odmastit. A jak to chcete dokonale odmastit u motoru, který je uvnitř plný olejem? A ještě 3 dny vám to z toho bude pozvolna kapat. Takže já bych si počínal na místě majitele toho vozidla tak, že v záruce bych to prostě nechal být. Oni kdyby měli statisticky relevantní počet reklamací, že skutečně ten tmel ucpal ten sací olejový koš a že to kvůli tomu přestalo mazat, tak by to samozřejmě řešili. Ale například české zastoupení Toyoty i české zastoupení Subaru přísahají, že jako reklamaci to zatím v životě neměli. Čili já jsem třeba zrovna ten nejopatrnější majitel vozidla na světě, co nevěří ničemu a vždycky se chce sám ujistit. Ale v tomhle případě bych nešel do toho, že bych zleknutí tady sundal výfuky, tu olejovou vanu odlepil,
vyčistil jí a znovu to přilepil nějak prýlí. Třeba se mi hrozně líbí samozřejmě tradiční řešení normálně vodní pumpy, která je hnaná, protože rozvody jsou řetězem, tak je hnaná plochým řemenem, je teda venku z motoru. Všichni, kdo známe rozvody řešené ozubenými řemeny a v nich umístěné vodní pumpy, tak víme, že tekoucí tyhle ty vodní pumpy bývají jednou z častých příčin, pak dejme tomu selhání toho rozvodu. Jo? Čili vodní pumpa klasicky ven, japonské nádherné řešení, Toyota Subaru mývají to podobně. Abych jenom nechválil, protože to bude vypadat jako placená reklama, tak musím něco říct k podvozku. Mě zklamalo, že ten podvozek nemá moc možností nastavení geometrie. Na přední nápravě se nastavuje pouze zbíhavost. Tady vidíme úplně klasické řešení, kdy máme prostě dole rozvidlené rameno, nahoře tlumičovou spěru. I úplně obyčejný Mercedes-Benz Vito má jeden z těch šroubů mezi těhlicí a tlumičem excentrický. To znamená, na něm můžu nastavovat odklon. Ale abych jim zase znovu nekřivdil, tak ano, oni dodávají několik tlouštěk toho šroubu, takže skutečně i v originálním servisu Toyota Subaru jde nastavit do jisté míry tady ten odklon. A pak samozřejmě máme nepřeberný sortiment tuningových dílů, kdy jeden z těch úplně základních je právě ten excentrický šroub sem. Pojďme dozadu. Tady musím říct, že na zadní nápravě mě ty možnosti nastavení té geometrie jakoby zklamávají ještě víc. Jo? Vpředu vůbec slyší se říct, že třeba Mazda MX-5 má lichoběžníkovou nápravu ramena dole, ramena nahoře, s plně nastavitelnou geometrií, kde ty odklony jsou stavitelné už bez jakékoliv úpravy. Tady mají krásnou víceprvkovou nápravu, opravdu nádherná kinematika. Ale opět na té nápravě jediné, co na ní jde udělat, je tady na tomhle šroubu zbíhavost. Jo? Ani tady nejde nikde nastavovat odklon. Ale opět nepřeberný sortiment tuningových ramen, kdy se prostě vymění celé tohle rameno za rameno s excentrama a můžou si závodníci dělat odklony, jak chtějí. Samozřejmě geometrie toho auta, to je potřeba říct, v základu, když je dobře seřízená, jakože byly kusy, které z výroby třeba přijeli s blbě seřízenou geometrií a chytalo se to při předprodejním servisu, nebo pak už třeba na reklamaci majitele, tak když je dobře seřízená, tak je nastavená ideálně pro silnice. Ale kdo od toho chce něco víc, jezdí po okruhu, dává na to nějaké semislajky, tak samozřejmě začne ty odklony honit. Ale to na vlastní odpovědnost, protože na silnici, zejména na mokru, pak může být takové auto velmi nebezpečné. Tak a ještě jedna věc. Určitou malinkou nevýhodou, jak jsme o tom mluvili, jsou tady takové ty kolísavé reakce při přidání ubrání plynu, které vždycky k zadokoukám patřily. Ale zase se sluší říct, že třeba Mazda MX-5 prostě tohle má udělené líp, že diferenciál s převodovkou má spojený takovou tuhou příhradovou konstrukcí. Takže motor se nemůže hýbat v silemblocích vůči diferenciálu a je tudíž naprosto přesný ten přenos. Není tam takové to, co je jinak u všech zadokolek, včetně téhle, že přidám plyn, nejdřív se trošku natočí motor a pak teprve to začne hnát vozidlo dopředu. Tyjo, hele, já to tady uklízím a teď jsem si všiml jednu věc, že ta spojka, podívejte, není žádný luk ani sax. Ta spojka je od naprosto věhlasné kultovní japonské firmy Exedy, normálně v sériové výrobě. Tak to je teda něco, tady byl velký důraz na kvalitu. Možná určitou malou nevýhodou vozu v případě, že se s ním jezdí na okruhu, jsou brzdy vpředu o průměru pouhých 290 mm. Na silnicích jsou určitě dostatečné a naopak člověku dávají velmi dobrý cit pro dávkování toho brzdného účinku, ale prostě když se to auto týrá na okruhu, což byl tenhle případ, tak odcházejí rychleji. Tady tohle auto v těch 32-500 kilometrech má ty brzdy třetí. Jinak se teda měnily ty dvě spojky. První proto, že ji někdo spálil, druhá proto, že někdo blbě radil, to se stane, to tak bývá.
Jinak to auto obstálo naprosto excelentně, jednou se měnilo čelní sklo, za což samozřejmě nikdo nemůže. Ale vlastně i s tím je zajímavost, proč je právě díky tomu, že to auto nemá žádné ty moderní asistenční systémy, tak prostě stačí jenom vyměnit čelní sklo, taková paráda, že už to dnešní automechanici skoro vůbec nepamatují. U všech těch dnešních aut se musí zaměřovat kamera a kalibrovat radar a k tomu doseřídit geometrie a Bůh ví co všechno. Vůbec tohle auto je prostě taková ta stará dobrá paráda, kde když otevřete kapotu, vidíte, co kde je, kde když chcete něco opravit, tak to vyndáte, nandáte a je to opravené. Já fakt závidím těm 520 lidem, kteří měli včas dost peněz a byli dost rychlí na to, aby si to auto pořídili. Já jsem na něj neměl a tak hold budu mít smůlu.